Dobrý den, přátelé, já vás tady všechny vítám. Dneska máme pátek, je slunečno, je krásně a já jsem se rozhodla vypustit další téma. A já vás tady vítám u dnešního vysílání live. Jsem z toho nadšená, protože mi to baví, omlouvám se, ale to sluníčko zrovna mi svítí do očí, ale abych měla vlastně tady tohle všechno připravené, tak jsem to takhle musela udělat. Já si to jenom najdu tady na počítači, protože jsem se připravila tak, abych viděla vlastně ty vaše komentáře, ale teď to tady nemůžu ani se strefit, takže prosím vás chvilku vydržte, už, hele, tohle jsem já, že tady by nám to mělo vyskočit, výborně, no a teď to mám zvětšený a já vás tady všechny uvidím. Takže při dnešním pátku zdraví srdcem, už nám poběhá, vydržte, přece jenom jsem venku, trošku fouká, a tahle ta zrovna je prázdná, příště tam aspoň přidám vodu. Já vám dneska řeknu něco na téma, co mít za správnou sestavu na přírodní bázi, aby vlastně jsme si uměli vždycky pomoct. Tyhle ty moje témata, to vysílání vyplývá z reakce vlastně mých klientů, lidiček, který mám pod sebou, ale taky přátel, kteří se na mě obrací, halo Dani, mám nějaký problém, co s tím můžu dělat? No, moje otázka vždycky je, máš tohle, tak z toho můžeme vařit, ne, tohle nemám, fajn, řekni mi, co máš a já ti poradím, co ti pomůže. No a já jsem si vybrala takové 3 body, 3 témata, nemůžu říct věci, které prostě nesmí u mě doma chybět. A nejsem jediná, protože máme spoustu kolegů, máme i kolegy v týmu, s kterými spolupracuju a vidíme to všichni stejně. Jde o to, že vlastně takový základ je pracovat se sebou zevnitř, protože naše tělo, jak vypadá zvenku, to je odraz. Odraz toho, jak ty biologické hodiny vypadají. Buď vypadáte na svůj věk, můžete vypadat i mladší, což je super, ale taky spousta lidí vypadá mnohem starších vlastně než je. A je to škoda, protože zanedbávají nebo prostě nevědějí třeba jenom o tom, že si můžou takhle malinko pomoct. A ty kroky jsou jednoduché. Já jsem od přírody člověk. Mám ráda jednoduchost a prostě praktičnost. Nerada dělám věci, které jsou zbytečné, takhle bych to řekla. Já se musím podívat, co mi to tady svítí, protože na mobilu vidím, že mi tam někdo píše, zatímco tady to nevidím. No, to se nedá nic dělat, tak snad se mi to podaří dostat pryč. Dobrá. A já se hned do toho pustím. Při své práci na pravování lidí vlastně práce s tělem zvenku, to znamená kostra, osa těla, držení těla, to je klubní systém, tak to má vliv právě na to trávení. Mně bohužel se to taky stalo. V 27 jsme byli v cizině a já jsem si převzala helikobaktera, nevěděla jsem to. A můžu vám říct, že těch starostí, které jsem potom měla, bylo víc než dost a bohužel na to hned nepřišli. Dlouho, skoro 30 let, teda, no, paní doktorka to objevila až 50. Nicméně, já jsem přišla na to, že všechno, co se mi během života dělo, se mi dělo právě proto, abych se to naučila opravovat. A ono by to začalo fungovat. Já jsem teda testovala spoustu různých značek, firem, chtěla jsem ještě český, ale prostě hold mi to nedopřálo to, co jsem potřebovala, to, co jsem hledala. A před 17 lety, už je to 17 let, jsem zakotvila po 3letém bádání, studování a zkoušení, takže mě to stalo lidi fakt hodně peněz. My jsme ve studiu měli vitrínu a ta se mi plnila produktama, který mi byly k ničemu, že jo, prostě ten obchod to tam tlačil a tak dál. Tady jsem našla firmu, která na mě netlačí, nic po mně nechce, dovolí mi udělat zákaznickou kartu, karta slev, karta výhod, ber si co chceš. No, to nevadí, jestli si koupíš jednou týdně, jednou za půl roku. A nevím, proč se mi na tom počítači nezobrazujou vaše komentáře. Proto jsem to pustila. No a co kdybychom to tady někde odsunuli? No a já to nevidím. Nechám to být. Pustila jsem to, abych na vás viděla, abych mohla
zodpovídat ty otázky, ale nějak mi to nejde. Omluvte mě, tu techniku se teprve učím, takže budu ráda, když máte otázku, dejte mi to potom do komentáře a já vám ji ráda zodpovím. Takže dostávám se k bodu 1. Zbavit tělo zánětu se vším všude. Pitím aloe, to je čistý úplný základ. Můžu mít čisté, to je nejsilnější, můžu mít broskové, brusinkové, záleží, jaké chci, tady to broskové milujou děti a je malý, tak si jim dobře pije. Ale co je důležitý, najděte si, jaké chcete, mně to nevadí, ale najděte si, jak se zpracovává. Já jsem hledala na trhu právě tu výrobu. Já jsem původně z potravin totiž a pro mě bylo důležité, jak to zpracovají. Ono není jedno, když si budete dělat třeba marmošku a budete ji tam převařovat xkrát dokola, nebo vymačkáte šťávu a použijete jenom tu dužinu. Já si myslím, že se má zpracovat co nejvíc z toho ovoce nebo rostliny, kaktusu, který prostě je. A taky je důležité, který vlastně vybrali. Já jsem ani neviděla, že aloe vera samozřejmě jako sukulent a že jich je na stovky. Ale my všechny nemůžeme užívat, protože ne všechny jsou vhodné pro to naše trávení, pro to, aby jsme je užívali. Do dneška jsou lidi, kteří vůbec neví, že aloe se dá zpracovat ve formě a pít. A když ho pijete zevnitř, tak udělá úplně stejnou práci, jako když jsem spálená a potřebuji se tím listem. Akorát, že ten list nemůžeme jíst a tady u nás určitě ne, protože víte sami, že ta aloe kytka, když nám roste doma za oknem, tak je to úplně jiná kvalita, než když ho budu mít někde venku na těch plantážích celodenně, těch 5 let dozrává v takovouhle obrovskou tlustou listinu a ten list se ručně sbírá, zpracovává, takže slopnou jenom slupku a celou tu dužinu vlastně nám dají sem. Tohle je přesně ta chuť a u mě vyhrálo z toho důvodu. Likviduje, zabíjí všechno špatné, bakterie, viry a tak dále. Saponin, to je ta chemie, kterou tam některý lidi jako říkají, no a tam cítím chemii. No to je saponin. To je přírodní vlastně antibakteriální složka, která způsobuje vlastně to pročištění, prokoupání od pusy až po zadek a celé to trávení se jako vymydlí, jako když se myjete vlasy. No a tím, že se všechno takhle odbourá, pročistí, jo, pustili jste bagr dopředu a on udělá na dálnici, odrne ten sníh a my pak můžeme jet, tak to je aloe, který jede, udělá tu očistu, ale zároveň zlepší vstřebatelnost 3krát, což je pro mě teda dost vysoké číslo a je jedno, jestli budu brát vitamíny, anebo jestli někdo už musí užívat nějaké léky, s tím se to nepere, minimum, jo, ale bych minimum. Takže pak je dobrý to vlastně konzultovat. No a co je pro mě jako bylo velmi překvapivé, tak od různých vědeckých odborníků, jako biochemik, laborantka prostě prostudovala celý aloe, rozebrala ona kousky a řekla, kolik tam je aminokyselin, kolik tam je všeho a má na 270, si představte, důležitých složek pro tělo, kterými potřebujeme. Takže mě provází už 17 let. Každý ráno, každý den piju tohleto aloe nebo broskové, které je výborné třeba pro ty děti, ale je sladší. Broskový jsem dlouho pila, než přišlo mango, protože tam jsou i látky, které podporují třeba cévní systém, mozek, srdíčko, je tam zdroj vápníku, což si myslím, že v mém věku jako je důležitý a důležitý pro každého. Pak máme brusinkové, to je kyselější, kdo má na těchto dnech spíš něco kyselějšího. No a na druhou stranu pak je ještě právě mango a to je úžasný, protože mango miluju a když jsem ho koštovala v cizině, tak samozřejmě je to úplně jiná chuť, než když ho koupíme tady, je to dovežený. No a mě ten nápoj připomíná chuť přímo toho manga, který vlastně by člověk utrhl z toho stromu a veštil a je tam velký zdroj vitamínu C, což tady v létě teď potřebujeme. No pak máme ještě jeden teda a ten je na klouby a to doporučuji všem, přijďte sobě na kloubní systém. Jsem vlastně 25 let, dost tvrdě, nebo 30 let, jsem v podstatě do dneška to dělám jako, já neříkám ani, že jsem masér, protože to člověk u toho víc to ví, ale terapeut do nové metody, cvičení SM systému, to je chůze, práce s tím člověkem, je to docela jako namáhavý hodně, přesto mě to bavilo, bylo to fascinující a právě proto já jsem si rozmazlovala svůj kloubní systém, který vlastně mě funguje.
Takže já ráno začínám aloem, abych vlastně hydratovala to tělo, dodala mu tam všechny tyhle báječní věci. Potom samozřejmě je dobrý mít, i když někam jedete, právě, že to malý aloe je dobrý na cestě, jo? To prostě můžete vzít jedno, to jde i do letadla, měla jsem ho v kufru, to není problém, tam nám ho neseberou. A samozřejmě, ať jste doma, jedete na dovolenou pod stán, tak aloe je schopno vám pomoct právě v případě, že by byly nečekané průjmy, nějaká viróza po zmrzlině, znáte to, prostě teď dělá si bacha na salmonelu a na takovéhle věci. No samozřejmě, když bylo teplo, že jo, příští týden už se má dostavit zase tropický vedro, tak je potřeba vědět, čím si můžu ten žaludek podpořit. No a pak je dobrý právě mít třeba takovýhle vitamíny, které jsou immunoblund, což mluví samo za sebe. Když se podíváte, jsou to takovýhle jednoduchý tobolky, které se neskazej a když je máte doma nebo sebou v případě nějakých průjmových onemocnění nebo příhod, když prostě jako třeba sníte něco, co vám nesedne, taky se může stát, tak právě tady tyhle tobolky nám to rychle dokážou jako immune blend, imunitu vrátit zpátky, ale určitě je dobrý mít sebou právě probiotika. Oni jsou hermeticky uzavřený, je to taková tobolka, nemusí se právě uchovávat v ledničce, víte, to spousta lidí neví. Normálně se musí uchovávat a tyhle mají dvojí obal a v to patentovaný způsob výroby a to kvůli tomu, že vlastně když spolknete probiotikum, tak v žaludku vlastně ta kyselina rozpustí ten obal, no tam by se všechno zničilo. A tenhle figl je v tom, že to projde do tenkého střeva, tam se teprve otevře a vlastně začne to pracovat. Mají svoje prebiotika, ale aloe mu to dodává. Já vždycky říkám, vem si probiotikum a zapij to aloičkem. Určitě bych nezapomněla i jako přece jenom na ty vitamíny. Víte, i když je to ovoce a tak dál, tak tím, že třeba je vedro, napijete se studenýho, nebo se teď ochladí, trošku zafouká, jsme spocený, tak ta imunita může běhat tak, aby jsme potom zbytečně dovolenou neproleželi s virozou, s chřipkou nebo s ničím, taky už jsem dřív zažila. Tak je úžasně myslet na děti, jsou to skvělé vitamíny Kids. Já tomu říkám, že chutnají jak dětské lipo, jak bylo dříve. Je to takovejhle malinkatý kulatý bombonek, takže dětem, který zvládnou cucat, tak už to můžeme podávat, chutná to i nám lidem. Na mě je to trošku sladší, ale je to všechno pouze z ovoce. A tento produkt je čistě rostlinného původu a skvělý na tom je, že je tam dost železa rostlinného původu a to děti potřebují, takže to potom posiluje právě i ty kosti a tak dál. No a mám takový pamlsek, který můžu dát za odměnu jen tak. A hlavně jsou to tobolky, které se nerozpustí na slunce. To mě docela dostalo, protože já jsem je takhle začala vozit vlastně v autě, v kabelce. Dřív jsem hodně žvíkala v autě při řízení, žvíkací bombony a tak dále. Bylo mi z toho panté a kazí se nám zuby, že? Takže tady ty cucový jsou lepší a já si někdy ráda zubnu tady právě těch dětských vitamínů, protože to složení je skvělý a je potřeba doplňovat. No a potom mám ještě jednu věc. A jak říkám, mě fascinuje, se to nerozpouští na slunci, takže byť jsou to větší tobolky, ale já mám trošku větší kabelku, nehraju si na dámu a nemám malinkatou kabelku, kam se mi nic nevejde, já mám prostě větší tašku, no. Jak říkají, co tam nosíš? No asi cihle, tak tyhle zlatý cihle. A tady imunné gumy jsou vitamíny, které jsou želatinové. Je to takový bombonek, měkký, pak se ho s ním. A jsou úžasný v tom, že tam je 10 základních vitamínů plus zinek, je to velmi důležitý, už to můžeme dát dětem. Ale já jsem si všimla právě při tom řízení, nejenže jako je to dobrý na hlad, nejsou přeslazený, všechno je to zeleně jako ovocný, takže rostlinného původu, takže i veganský, kdo máte zájem, ale důležitý je, že já mám pocit vždycky, jako, že mě to probudí, když si dám něco z těch vitamínů. Když jsem si dávala bombony a podobně, tak je to sladký a někdy vás to utáhne spíš k zemi, ale tyhle třeba mám vitamin C, jsem zapomněla, vidíte, ten teda je opravdu v autě, proto tady nemám, já jsem vytáhla obsah z kabelky. V autě mám takový větší tobolky, které jsou z otrub, to se v ústech absolutně rozpustí, je tam vitamin C a když mi někdo řekne, no ale to je slabý, a já říkám, není, protože já mám tady Cčko, tak ono se to naskládá a v případě třeba, když na někoho leze opár, já mu řeknu, vem si 10 těch tobolek během hodiny a prostě je procucej,
tak mi hlásí, že zase jim to vycouvalo, ne, že se to zastavilo, ono to prostě odcouvalo, když to chytnou včas. Ale i teď v létě je dobrý dodávat to cečko právě kvůli tomu, že fouká, během studený, ta zmrzlina, že jo, podobně. A mě ty vlastně ledový tříště a podobně jsou příliš ledový a pokud to člověk do sebe dostane rychle a je rozpálený, tak samozřejmě ten hrtán, ten krk to nedává a často z toho bývají anginy, takže pozor, ať si to léto užijeme ve zdraví. Tak to jsou takové moje vlastně tipy na ty vitamíny. Potom nezapomínejme určitě hodně pít. Mluvím, takže musím pít. Já jsem se tady do toho velkého hrnku připravila vodu, trochu aloe a každý ráno si dávám tady ten produkt, což je Argiplus, to je L-arginin, to je oxidusnatý aminokyselina, která roztáhne cévy, zlepší právě průtok krve, to je okysličení a rozvod živin, paráda, těch. A na druhou stránku taky odvod toho odpadu, takže v těle nám to lépe cirkuluje, nezůstanou otoky a podobně. Jsou tam lesní plody jako silný antioxidant, což navazuje volné radikály a jde to z těla ven. Takže já si dám tohle. Pak mám báječný kolagén, je vyroben tak, aby se v těle vlastně štěpil na malé díly, což potřebujeme, prosím vás, hydrolyzovaný, znamená štěpení na malé díly, aby v tom těle se nám to rozhodilo. A já, když si to dám tady do toho drinku, tak vlastně ráno je to na pohybový aparát, kdybych to brala večer, tak je to spíš na krásu, to znamená regenerace buněk, střev a tak dále, ale v mém případě já to užívám právě na ten pohybový aparát v důsledku své práce. Ale ještě, co je důležitý, když jsem právě byla těhotná a protože jsem byla dost jako z gymnastiky prohnutá, tak potom ke konci těhotenství vlastně kluk se nějak otáčel, říká paní doktorka a jakoby vypadl ven a ty záda se mi kously, měla jsem tam obrovský bolesti, byla jsem u lékaře, řekli, jsou ledviny, s tím se teď nedá nic dělat a nebylo to tak, vlastně od té doby mě ty nohy vlastně provázejí, takže nechci, zlobí mě, nejsou nemocný, podle doktorů všechno bylo v pořádku, jenom začínající revma v 25, tak jsem říkala, to není možný, já jsem běhavej typ, jako, já jsem prostě do 30 s klukem běhla v parku, on jel na kole, vždycky malým, já jsem běžela a říkám, když jsme šli domů a říkám, až mě předjedeš, tak koupíme velký kolo. A takhle jsme závodili, já jsem vždycky měla jenom baťužek, že jo, a prostě jeli jsme, takže tady to nebylo. A nikdo se mi nepodíval na páteř. No a pak, když jsem se učila tu donometru, tak jsme zjistili, že mám poslední obratel tlačený do těla a utlačovalo to nervy, což způsobovalo vlastně problémy s těma nohama. Takže, jak říkám, zase všechno jsem se musela naučit proto, abych to uměla teď opravovat. Takže všechno, co vám říkám, nemám někde načtený. Já jsem si většinu toho zažila, anebo je to přímo z praxe, kde moji klienti, kteří k nám docházeli do studia na Florenci, kdo nevěříte, podívejte se na Google, Dana Hoda má studio Danach, uvidíte to tam, prostě 20 let jsme byli na Florenci přímo a pracovali jsme takhle báječně s tím tělem. No a potom, co se týká ta lékárnička, tak nevím jak vy, ale mně se občas stane, že se kočka mě škrábne o větev, teď jsme měli bioodpad, tak jsem chodila kolem zahrady a stříhala jsem větvičky, samozřejmě hlavně teda šipku. Jsou báječný, mně se to moc líbí, já je nechám v prostoru, ale abych prošla se sekačkou. A když jdu se sekačkou a musím takhle utíkat, nebo jít dolů při zemi a nedostanu se tam, tak je to špatný a vždycky mě to škrábne. No a v létě samozřejmě hezky, tak jako nebudu sekat v roláku, že jo. Takže poškrábu se, mám prostě nějaký drobné ranky na těch rukou, dělám na zahradě, potom trpí třeba takhle ty prsty, ale grilovali jsme včera. Poprvé grilování, máme velký grill, takže mám radost, budu si pak z toho dělat storku. Nicméně může na vás něco kápnout, nebo ten olej, cokoliv, ale taky jsem se spálila od sluníčka, když jsem slepičkám dělala voliéru, tak nedalo se jinak, byly zrovna ty vedra. Samozřejmě, byť jsem byla navazaná, ale byla jsem tam dlouho, tak jsem se spálila. Takže první pomoc na spáleniny, odředniny, na štípánce, když vás něco kousne od komáru, ale
taky vlastně můžu, vydržte vteřinu, ještě tady mám jednu báječnou věc. A to jsem zapomněla, to vám musím ukázat. Tak vlastně tady ta věc je šťáva, vymačkaná šťáva z aloe plus bylinky, 11 bylin. A skvělý na tom je, že je takhle stříkací, takže nádherně se nanáší. Já jsem vyhrála, že vím, jak se ošetřit, oregenerovat záda, protože jak si mám sama namazat, když všude nedosáhnu, ale s tímhle se vlastně takhle předkloním, nastříkám, ono si to sedne a já mám krásně velký záda. Základem, když se podíváte z druhé strany, tak je vždycky nejvyšší složka, která tam je obsahově, musí být psaná jako první. U nás všechny produkty, co jsou krémy, mýdla a tak dál, tak první složka aloe barbadensis miller. To je druh aloe, který je nám nutričně, výživově nejblíž. A to vlastně zpracovává naše firma. A představte si, už celých 47 let, a to celosvětově jsou ve známosti, protože to užívají lidi ve 160 zemích světa. Pro mě jako podnikatelku to bylo wow. Na celém světě a pořád nějaký lidi přibývají, takže je to úžasný. Ale co chci dneska říct? Stříkací manévr, to je bomba. Můžu to použít do posy, pokud mě mám afty, po zubaři, pokud mě bolí v krku, protože je to vymačkaná šťáva z aloe a tady ta šťáva přeci je a já ji piju. A bylinky, ty si taky děláme jako čaj, takže je to absolutně v pořádku. Je to čisté, má to značku nejvyšší kvality aloe, což dostali, certifikát. A vlastně já to můžu použít na obličej, jo mimochodem. V těchto horkých letních dnech je skvělý na osvěžení, když si takhle odpostříkám a ono vás to úplně jakoby probudí, což je paráda. Takže můžu to používat na regeneraci vlasu po slunění, vůbec se to používám teda celoročně, na tělo, když se spálím, opálím, taky to udrží lepší opálení, díl nám vydrží, neloupeme se tolik. A já mám tenhle produkt v téhle menší lahvičce, kde je to škalený, protože já jsem tam přidala snídku levandule, nakapala jsem tam eterické kapičky a používám to vlastně, když jsem na zahradě, proti komárům, na štípance, proti klíšťatům, prostě když se procházím, když dělám na zahradě, tak tohle je repelent udělaný. A tenhle malinkatý si vozím v kabelce, mám ho u sebe každý den, protože se vám udělat špice na jazyku, afty, můžete mít opár, může vás začít bolet krku, budete od zubaře, tak tohle prostě nastříkám do pusinky a já pro osvěžení jsem si tam přidala i naši zubní pastu, úplně takovou malinkatou šťopku, ale jakmile to proklepete, ono se rozpustilo a je to ještě takové chutnější, protože naše zubní pasta je pouze z aloe a z propolisu. No a pak mám další fintu. Na lahvičku se nedívejte, podstatný je, že to je do nosu, takhle. Jsem tam. Protože tyhle ty produkty skvěle fungují, když máte vysušeno, když je příliš velký vedro a podobně. No a já se za chvíli vrátím, protože asi vezou balík, tak já to prostě musím dořešit až potom. Takže zatím děkuji za pozornost a já se k tomu za chvilku vrátím.